ještě. Je zkušební a pak jedu rovnou? To bylo. Co? Zkušební, jo, jdeš. No, je. Ale bacha, tady ta na piču. Ty krávo, tam se bude drsnát, jo. No, to bude mrazovačka, počkej, tohle si natáhnu, vole. Už natáčíš. Už od té doby, co tam jsem stál? To víc šlápne, vole. Ty jsou na piču, vole. No, to se dá. No, to je dobrý. To tady se taky dá, nebo nedá? Dá, vole. To tady dá? Dá. Hele dá? Dá. Ty pičo! Takže jim opatrně. Jim opatrně. Takhle. Tady asi jaký opatrně, kámo? Ty vole. Je hodně opatrně. Tady taky. To nás zastaví, vole. Tady taky opatrně, ne? No, asi jo. Tady pod plynem, vole. Co tady? Tady lehce. Ty pičo, ty ho převrátíš, ti říkám. Hej, pičo, bacha gumy, vole. Další, víš, já ty mu dáváš na prdel. Co dám? A že tady pomalej, lehce. Chladič, vole. Nebo voda z gumy, vole. Chladič. No trochu couvni, vole. Takhle trochu couvni, ne? To mi takhle nadzvedně auto. Jsme tam, vole. Až tak rychle zase je, vole. Takže potom pomalejš, jo? Tak zase nejsme takový borcí, kámo. Pomalejš, já mám už tam strach, vole. Já už nevolím jak čert kříže. Tady doprava, bacha, vole. To je teda na píčo, ty za volan, vole. Takže dělčí bude pomalejš, ne? Ta zkušení asi byla nejlepší. No, Ty máš 30, ty máš 30, bacha, vole. Náraz už mám na výměru. Cítil, teď jsi měl měření, vole. A teď pomalu, jo? Nárazník v prdele, dobrý? Stane se. Ty vole na takový blbý cestě, ty vole, úplně. Nečí je ze mě voda? Dobrý, víš? Teď to odpíchni, kámo, ale pomalu, jo? Tam nás zase nevyvíjí, tam ta svině. Natáčel se chcete poslat díků? Víš to, natáčel se to, vole? No, natáčím všechno, vole. 5 minut natáčím. Ale ABS mi nefunguje, paráda, ty vole. Se divíš?
Tady tam vyhazuje, přeci jsme říkali. Gumy, viď, vole, zase tady na píču vlastně. Jo, to je ta vyhazovačka tady. Ne, tady to je ta vyhazovačka, bacha, vole. Tady taky na píču, bacha. Tady, vole, tady to známe vždy, vole. Ale má ho. Tady, vole. Tady doprava. Jedu nahoru, doprava. Ne, ještě ne. Ne. Bacha, vole, na gumy. Tady pojedem, vole. Hej, ty píčo, kámo! Hej, počkej, vole. Je to piči, vole. Se sraně, vole. Tady jeď pomalu, jo, prosím. Tady si vyskočíme jako prvé. Pomalu jeď, vole, zase chci žít ty gumy. Přibrzdíš si. Tady to bylo, vole, to pome. Ale to se piči, vole, čoukám, budeš tam zase. Aj to bylo. A je to v piči, kámo. A dal jsem na pík, vole. To jsem potřeboval, paráda. Ale nic mu není, ne? No. Nárazník, bok, vole. Píči, ty vole. Já jsem ti říkal, než pomalu. Kámo, jsme zám... Já ho natáčím, vole. Píča! Jenom vole,